Takže když se na to podíváme v celém tom jakoby spektru, co sexualita opravdu obsahuje, tak vlastně pokud ten člověk ji nemá naplněnou v tom, co potřebuje, tak se velmi často potkáváme s různými jakoby projevy, které my říkáme, že souvisí právě s tou nenaplněnou sexualitou. A projevy, s kterými se potkáváme nejčastěji, tak jsou právě agresivita, úzkosti, depresivní stavy, sebepoškozování, přejídání, kompulzivní obsedantní chování. Takže vlastně těch dopadů na nás a potom na náš život to má velmi mnoho. Môžu mať ľudia s postihnutím sex? Aké sú ich možnosti? Odkiaľ čerpajú informácie? A čo je to vlastne sexualita? Aj o tom bude dnešný vlog. Vítajte. Začneme rovno prvou otázkou. Áno, ľudia s handicapom môžu mať sex. To, že má niekto mentálne postihnutie a správa sa ako dieťa, neznamená, že jeho telo nedospieva a neprodukuje hormóny a teda nemá ani rovnaké túžby ako ostatní. Taktiež, ak je niekto na vozíku alebo má iné fyzické postihnutie, automaticky neznamená, že má nefunkčné pohlavné orgány. A ak by to tak aj náhodou bolo, v takom prípade sa citlivé erotogénne zóny presúvajú do iných častí tela a on môže zažívať sexuálne uspokojenie iným spôsobom. To nás privádza k otázke, čo to vlastne je sexualita. Na to som sa spýtala odborníčiek z českej organizácie Freja. Tak vlastne sexualitu my vnímáme ako zastřešující pojem, ktorý obsahuje spoustu oblastí, na ktorých sa s tými lidmi dá pracovať nebo komunikovať s nimi. Zahrnuje napríklad vztahy, lásku, blízkost, jako celkově nějaký emoce, komunikaci, která je velmi důležitá, zdravotní jakoby osvětu nebo výchovu, sexuální výchovu, doteky, určitě tam třeba patří erotické pomůcky, pornografie, intimita, ale i třeba sexuální praktiky nebo kompenzační pomůcky v oblasti sexuality. Takže vlastně jako vidíte, že ta oblast je velmi široká a sexuální styk, neboli sex, je jenom jako jednou z těch aktivit, které spadají do toho celkového balíčku. Preto, keď sa verejnosť na človeka s postihnutím pozerá ako na niekoho, kto nechce alebo nemôže mať sex, často potom zabúda aj na to ostatné. Že by chcel mať vzťahy, rodinu, cítiť dotyky alebo mať len súkromie. A s mladými ľuďmi sa o sexualite rodičia často ani len nerozprávajú. Zdrojom informácií sa potom stáva internet a najmä pornografia. Je opravdu prokázané, že třeba lidé s mentálním handicapem, tím, že mají někdy problémy třeba s představivostí a právě s těmi informacemi, kterých mají nedostatek, tak pornografii vnímají jako nějaký návod. My třeba vnímáme, že pornografie může být jakoby důležitou možností nebo jako jednou z možností, jak lidé s handicapem a tělesným nebo mentálním mohou naplňovat svoji sexualitu. Ale je důležité vlastně, zvlášť třeba u lidí, kteří mají mentální handicap, aby byl někdo, kdo s nima vlastně hovoří o těch rizicích. O tom, že sexuální styk trvá běžně průměrně 7 minut a netrvá celou hodinu, kdy ten film vlastně jakoby běží a ten akt tam probíhá. Že riziko třeba je, že tam nejsou znázorněné ty fáze vlastně sexuality a zbližování nebo předehry, které jsou přímo před tím aktem. A někdy vlastně ty praktiky jsou rizikovější, že vlastně ten člověk třeba verbálně říká, že něco nechce, ale tělem vlastně pokračuje, nebo je tam nějaká forma násilí, kdy samozřejmě pro ty herce v rámci toho scénáře je to v pořádku, ale člověk s mentálním handicapem se to může vyložit tak, že vlastně, když druhý člověk říká ne, tak je v pořádku pokračovat. A proto si myslím, že je velmi jako dobrý, když ten člověk třeba žije v nějaké pobytové službě, nebo třeba v rodině, aby ta rodina s ním třeba o pornografii vlastně hovořila, aby to nebylo jako, že to čistě zakáže, ale aby vlastně spolu měli možnost diskutovat a mluvit o těch rizicích, které
vlastně ty filmy tam jakoby neukazují. Napodobňování pornografie může být rovnako rizikom aj pre tělesných nevýhodněných. Tí mají různé fyzické obmedzenia a zkušení videných praktik může vieť až k nepříjemným zraněním. Ale samozřejmě to nejlepší je, pokud člověk může hledat a zažívat sexualitu a hledat ty možnosti v tom partnerství. A zažívat pak tu sexualitu v partnerství, protože to je nejvíc jakoby přirozené. Ale ne všichni tyto možnosti mají. To je bohužel skutečně tak. Pro lidi s handicapem je náročné nájsť si partnera. Rezignácia, frustrácia či potláčanie vlastnej sexuality však vedie aj k rôznym psychickým problémom, ktoré sme spomínali v úvode. My třeba vnímáme, že vlastne sexualita je v živote lidí veľmi dôležitá a že třeba přes sexualitu človek získává nejaký třeba vztah ke svému telu, sebehodnotu, sebepřijetí a zase nemluvíme jenom o sexuálním styku, ale o tom celém spektru, co sexualita zahrnuje za všechny ty oblasti, protože pro každého z nás v oblasti sexuality bude důležité něco jiného, abych ji měla naplněnou. Pre někoho je důležité objatie alebo dotyky, pre ďalšieho samotný sex. Každý z nás má iné potreby a je dôležité ich poznať a snažiť sa ich naplňať. Rovnako aj túžba po vzťahu a rodine je normálna, prirodzená a hlavne uskutočniteľná. Je to hodne o tom, ako nevzdať to, nezústať v té svojí ulite, ale snažiť sa opravdu o to žiť nejakým společenským životem. Pokud môžu, tak najít si třeba nejakú práci i na částečný úvazek, kde zase dostanu sa do nejakého jako kolektivu a spektra lidí, když budu chodit na nějaké sportovní kroužky nebo aktivity i pro lidi prostě s handicapem, tak tam mám taky nějaké možnosti vlastně toho, jak se s někým potkat. Já znám třeba spoustu jakoby mužů, kteří jsou a žen, teda i, kteří jsou jako s tělesným postižením na vozíku a mají vztah, mají třeba rodinu, mají děti. A třeba i ty děti mají až potom, kdy měli třeba nějaký opravdu úraz. Jo, takže i ženy, které jsou po úraze, tak mohou otěhotnět, mohou mít rodinu, jsou na to kompenzační pomůcky, potom třeba různý vozítka, které jsou spojený jako s kočárkem a tak dále. Takže jako ty možnosti tady vlastně jsou. Proto sa nevzdávajte a neváhajte o sexualite a vašich túžbách a potrebách hovoriť s vašim okolím, či obrátiť sa na odborníkov, aby vám poradili, čo robiť vo vašej konkrétnej situácii. Často je totiž najťažšie vôbec rozhovor o týchto témach začať. Zvyšok už ide jednoduchšie. Priatelia, ďakujeme, že ste si pozreli náš vlog. Ak máte ďalšie otázky, samozrejme sa môžete obrátiť aj na dobrú linku. Veľmi radi vám odpovieme. Ak nám fandíte a radi by ste nás podporili, darovací formulár nájdete na spodnej časti našej web stránky. Ahojte a nezostávajte sami.